No tak herně si myslím, že jsme přehrávali, ale bohužel jsme nedali góly a neodráželo se nám to a nějaký šance jsme si vytvořili a bohužel jsme nedali, takže musíme se víc zaměřit na ten předbrankový prostor a víc jít asi do té brány. Už po druhý za sebou si tady soupeř dokázal vytvořit větší náskok. Čím to je, že vlastně pustíme toho soupeře tolik do hry? Tak je to tím, že se vlastně nedostaneme do vedení a nepřevezmeme tu hru a tím, jak vlastně dostaneme, tak pak hnedka dotahujeme a musíme změnit tu hru a více snažit dát rychle to vyrovnat. No, bohužel se to nepovedlo. Puk dneska skončil litvínovský brance víckrát, ale dvakrát nebyl gól uznán. Dozvěděli jste se potom tu příčinu, vlastně, co se tam řešilo, protože to byla taková kuriozní situace? Nevím přesně, jak to tam bylo, ale je to škoda. No. Bohužel teď se nám to tam neodráží v té koncovce a je to škoda, no, protože jsme zbytečně ztratili 3 body. Absence v sestavě teď donutili trošku k pár změnám v obraně. Ty sám teďka hraješ s Čerem. Jaký to je vedle něj? Jo, tak Čero je výborný obránce, takže to je výborný s ním hrát a já myslím, že ve finále je jedno, kdo s kým hraje, protože jsme tady všichni dobrý a všichni si pomůžeme, hrajeme jeden za jednoho, takže si myslím, že je to ve finále jedno. Měli jsme skoro dvojnásobnou střeleckou převahu, dneska určitě zaslouží pochvalu i soupeř ve brankáři, protože jejich tým hodně podrželi. Jo, tak ten golman vlastně chytal výborně a oni pak i stříleli, teď ten druhý a bohužel se nám tam neodrazilo a nedali jsme ten gól a chce to víc asi zlačit do brány, aby ten gólman neviděl a aby nám tam něco spadlo. Developerská společnost D plus D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.